Ve zdravém těle zdravý duch. Tomuto starému heslu se teď v kyjovské Sokolovně každé pondělí a čtvrtek snaží dát nový obsah členové kyjovské odnože celostátního hnutí Seberevolta. Seberevolta je v podstatě, řekl bych, komunita nebo seskupení lidí, kterým není jedno, jak tráví volný čas. Samozřejmě takovýto pojítko je tady to cvičení, workout, nebo chcete-li moderním názvem v podstatě gymnastika. Říkám, je takové pojítko, ale spíš jde o to, aby jsme nějak tak prohloubili tu volnočasovou aktivitu. A podpořit Kyjováky v jejich úsilí přijel i jeden z autorů celé myšlenky. Tvoříme komunity v městech. K dnešnímu dni je nějakých 40 komunit, kteří se hlásí aktivně po tuto organizaci a oni se schází trénovat a je vytvořena taková hra pro tyto komunity a ta hra má za účel plnit různé body jako přednášky na školách, mimo tréninkové aktivity a různé pro pomoc společnosti, třeba sběr odpadků a tak dále, aby v každém městě existovala skupinka mladých lidí, které baví rozvíjet tu společnost. Sdružujeme se pod jakoby ikonou cvičení, že cvičíme, protože tělo je dobrý prostředek, jak sjednotit lidi pod nějakou aktivitou pohybovou. Pokud si chcete dát do těla a zároveň zapracovat i na rozvoji vlastní osobnosti, zkuste si kyjovský workout.